to je na piču, vole, že? Tady teď je to změný nějaký, no, to se teprve dostá, nechápeš, zahře, jestli to, vole. Ale ty svíčky hodně pomáhají, že já to? Jo. No ne, já bych radši uhybal. Ale kam? A ten pes pítěl zrelo, vole. Prosím. Haló? Jo? Ope! Co? Nevím!